Dobrý den, chtěl bych vám představit náš projekt Láska prochází požární stříkačkou. Cílem našeho projektu je nakoupit součástky na požární stříkačku, čím se nám podaří sestavit nový a výkonnější požární stroj, který bude sloužit převážně ke sportovním účelům družstvu mužů, žen a dětí ze sboru dobrovolných hasičů z Zdislavice. Tímto bychom chtěli rozvíjet hasičský sport, který nahrazuje běžnou činnost dnešní mládeže, jako je počítač, televize a jiné. Sestavením nové a výkonnější stříkačky zrychlíme požární útok a umožníme soutěžit dětem, které budou pokračovateli v rozvíjení naší více než stoleté hasičské tradice v naší vesnici. Mládí jsem se, očel hasičem.